Strana 27, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte, co budeme počítat. Příklady, kdy budeme sčítat nebo odčítat celé stovky, ale pozor, jsou tady jednotky. Litry, hektolitry, decilitry, nic víc. Co mají společného litry, hektolitry, decilitry? Jsou to jednotky objemu. Objem, to znamená vodu, benzín, množství něčeho, nějaké nádobě. Takže tobě budeme sčítat objemy. 237 litrů plus 400 litrů, přičítáme celé stovky, mění se počet stovek, 637 litrů. Ano, když jsme to vypočítali, nesmíme zapomenout na jednotky, pokud jsou v příkladu. 958 hektolitrů minus 800 hektolitrů rovná se, odečteme stovky, 158 hektolitrů. 516 decilitrů plus 200 decilitrů. Přidávám stovky, 716 decilitrů. 761 minus 500 litrů, takže odebírám stovky, 261 litrů. Tak a teďka trošku vy sami. 843 hektolitrů minus 100 hektolitrů rovná se, kdo mi napoví? Už to slyším. 700, no, ano, desítky a jednotky se nemění. 43 hektolitrů, na to nezapomeneme. 398 decilitrů plus 300 decilitrů rovná se 698 decilitrů. 756 litrů minus 400 litrů rovná se 350, jak to tam říkáte? 6, jo. Litrů. 429 hektolitrů plus 500 hektolitrů rovná se 929 hektolitrů. Pro ukázku stačilo tohle. Dopočítáte ještě pro jistotu, jako vždy. Zkontrolujeme, jestli jsme se někde nepřepočítali. Tentokrát ne a je to fajn, takže já si myslím, že bychom mohli říct, že umíme přičítat a odčítat celé stovky.